Další tady teda máme T62 Arčko od Rhafa a to už je snad úplně, úplně poslední 62 Ačko, který komentuju. To je výjimka poslední, protože tady Rhaf ukáže jako dost dynamickou hru. Takže vydá se do parčíku. Tam jako na to není co namítat, dá se to zcela očekávat. Akorát jedna věc tady ze začátku se mi nelíbila, že v jednu chvíli tě tady naspotujou a ty přejedeš zrovna přes open, kde už tě můžou klepat, což bude teďka někdy. Jo, teďka už tě vidí a odsaď už většinou můžou člověka klepat, jo. Ale jako, i kdyby ti klepli, tak tohle to je jako mnohem lepší pozice pro tebe, že jo. Tady se dá mnohem líp hrát na tu věž, kor na ty tanky, které jsou vpravo od tebe. Takže další rány už by byly dingnutý. Ale tady ty, co jedou tady zepředu, tak ty už úplně dingat nemusí. Takže do čífa docela halus shot tohleto. To nevím, kam jsi to probil. Padebéčko tady něco zkouší, M103, jeden krtek do země, samozřejmě padebéčko, větší jistota na probití té věže, ale M3 tam zašermoval tím dělem, to byl docela safe, jako blázen od té 103. To určitě ani nemohl chtít, ale baťák je tady stále nepozorný, takže tam dostane VTčko, otáčí věž, škoda, že tam nebylo HEčko, ale byl tam ten plůtek, mohl to sežrat ten plůtek asi, takže APC ro nakonec asi v pořádku. Baťák stále si ho tady nehlídá, už dostává druhou nebo třetí ránu. Až teďka konečně si couvnul. Docela nepříjemný ding do baťáka, no. Jako vždycky mě to naštve, když baťáka dingnu, protože vím, jaký to je papírek, ale i to se může stát. Ale když je zády, tak není co řešit. VTčko opět otočený, tady už teda přišlo HEčko do věže. A je tam připraven k další, ale teďka koukám, nebylo by úplně jako moudrý vjet nějak víc a tady nevím, co to mělo být, že tam vystřelil do té tramvaje. Ale už se stalo. Tak, dorážka na VTčko a je tady M103, kterou už si obkrouží, dá damage, přijede tadyhle dozad objektovi. A to je další chvíle. On nemohl vědět, Rav byl celou dobu naspotovaný a pak tam takhle nejel na tu M103. Tady kdyby ten objekt nebo ten chieftain byli otočený, tak jako Rafovi dají docela čočku ve chvíli, kdy tam začal objíždět tu M103. Stačila trošičku pozornost těch nepřátel a mohlo to dopadnout za Rafem úplně jinak. Jako celkově průběh bitvy by to asi nezměnilo, ale Rahaf by to asi koupil. Dvě ze tří AMX ho proměnil, jedno ne, takže tady šlo jenom při tom průjezdu o toho do něj neštrychnout, protože tam by se zabil ramem sám sebe. Ale dopínačka a hotovo. Takže je z toho M-ko 6511 damage, 2 killy. Opět jako bezkonkurenčně topovej v obou tabulkách. 28 výstřelů, 24 zásahů, 21 prošlo. GG.